vítají naše provozovatelky, kteří nás budou Lenka a Sára. Tak. A ještě jedno upozornění. Po celou dobu televizního pořadu se můžou posílat papírky s drbama. Tak, vítáme vás u dnešního pořadu Hejzdrby. Jako každý pátek ráno. Takže pro začátek si dáme horké drby tohoto týdne. Terka Kováčová se rozešla se svým Markem. Marek se rozešel se svojí Kačkou. Záhoda projevil kuchařské umění. Záhoda se nenormálně rozšila, Jája se rozešla s Vláďou. Aneta balí kucháka. Aneta. Tak to byly začáteční drby. Některý jsou trošku starší, protože jsou to první hejzdrby po Vánocích, takže je šťastný nový rok. A teď nás čeká nová část hejzdrybů Loflásky. Takže, abychom vám to vysvětlili, my vám teďka řekneme jakoby něco drby o lásce, čili bude to hlavně o tom, jak kluci jakoby loví holky. Takže máme pro vás takovou informaci. Lovit začal teďka Petr a teďka loví Jáju. Zatím se mu daří. A dále máme hodně čerstvou informaci, že Záhoda se začal lovit. Teďka se dostal do lovu. Zadal se do lovu. A Matěj Kramarovič nám začal bavit Terku Ferusovou. A dále, kdybychom vás chcete mít další informace o lovu lásky, tak nám je prosím vrtěte papírkama nebo nějakým věcem. Máme tady první drb. Je tam napsáno Záhoda. Tak a teďka pro vás má Sára, prosím si poslouchejte, připravený kvíz, který je takový speciální. Takže máme pro vás otázku. Je to kvíz, takže budeme dělat takovou anketu, já to vám přijdu, zeptám se vás a vy odpovíte. Takže je to otázka. Je pravda, že planeta Země je středem Země a všechny ostatní planety obíhají okolo ní? Je to pravda? Vlastně není pravda. Danielo, je pravda, že Země je středem Země, že Země je středem vesmíru a všechny ostatní planety obíhají okolo ní? Výborně. Holky a kluci, tady máte ale u toho, jak píšete ty drby, tak nedělejte randál. Tady máte děkuji za takže Kuba Vaděč chce Máju, ale Stejskal to nechce. Tak tady Hanouškovi se líbí Gára. A dále pro vás máme připravenou další část hejzdrby. Máme tady pro vás jednu z vašich nejoblíbenějších částí a to je, že k nám přijde náš host. Tentokrát to bude Honza Jaroš, takže Honza, k nám. Další část drby. Dobrý den. Tak, abychom uvedli našeho hosta. Honza je trezorista fuzlu. Co to je jako fuzlu? Harry Potter. Vítám vás. Takže, je těžké vysvětlit takového hosta? No, od začátku ještě nějak teda, musím se pár krát. Aby dostal kosti, ale potom už se s tím jde jako máslo. Jaký je jeho výcvik? No, výcvik,
Drahý. Takhle bych řekl. Poslouchám, má ještě nějaké nedostatky? Pořád požaduje nový rozdělený mobil. Máte pro toho psa nějaké modní výstřelky, nosí nějaké oblečky? No, počítáme s obličkem Roxana. Výborně. Jak snáší krutou zimu? Dobře, jak vidíte, je pěkně zarostlé. A jak se z toho rozstíháváte? Nikdy jemu to neroste. Výborně, a to všechno umí, můžete nám to můžete. Na zem. Mrtvola. Líško. Nahoru. Kupa. Políza. A já bych se vás chtěla zeptat, čemu je vám to pejsek, jakoby, čemu máte nejradši, čemu vám jakoby, je nejlepší, nebo? Aby vydělal peníze, ne? A proč jste si vybrala zrovna sletu? No. Je druhý nejinteligentnější. Víš, takhle se to nedá říct. Potom, za první jsou asi podle mě nejhezčí. A vy jste takovej jemně nadzlátlej. No. A nejme tam prostě, je to moje oblíbený. A máte dost utužené vztahy, máte opravdu rádi spíte spolu třeba v posteli? Má svůj pelíče. A jak často ho myjete? On se myje sám. On se odezuje. A byl už váš pejsek zamilovaný? Byl. A ta penka se jmenovala Ivunka. A jaká to byla rasa penka? Taky pudíček. Můžu vám je pozvat, tady. A co tady je? Hariku. Tam závěr na to malé Hariku, Aši. Ani. Zažil jste se svým pejskem nějakou slavnou situaci? Vypuštěně. Když to byli spadíši na mezinárodní výstavě, ty se vyhrál. A když jsme jeli s ostatníma, s těmi mačkými na stupně vítězí. A v tom se začal polizovat. A stopně hygienu. Koule, začal volit. Tak to jsem pejse jednou, já nevím, asi vlastně pokojíček. Ale vy to slyšíte? A ještě máme pro vás novou informaci, že pokud diváci nebudou stíhat, tak tady máme nového takového jako bossa, který si vás najde. No tak, Hariku, proti, tady se tohle. A ještě jsem se vás chtěla zeptat, jak dlouho hodláte s tím pejskem chodit na výstavy a ukazovat do světy? Chcete jenom už je trochu starší, aby ho to mohlo ohrožovat jeho zdraví? Jedině ještě nemá, takže já to světím. A podle Přesně, ty vole. je starý na výstavě a Na výstavě jsou pravidla, teda pes je do svých 12 let soutěžit. Ale když to máte rozhodčí, tak není problém, když 15 letým pejskem. Výborně, a už se vám stalo, že jste nevyhrál? Ne, ještě ne. Jednou to bude muset. Takže děkujeme za návštěvu a příští týden se můžete těšit na Štěpána Nováka, který je florbalistu a zároveň také dressurystou. Hariku, děkujeme. Tak a máme tady jeden papírkový drb, žádná Michalová náchylka. A dále bych chtěl uvést další část Hazy Bay, které říkáme snímka módy. A chtěl bych tady pozvat našeho předem připraveného hosta, který o tom ještě neví a je to záraz svědčí. Stačí, když přijdete
A jako proč? Kdybychom chtěli ohodnotit, kdo ta dívka je velice slušivá dneska, jako kdyby to věděla, kde dneska, prosím za záběr kamerou, ne. Vypadá opravdu velice hezky, módničko, které teďka opravdu letí její oblíbené modré barvy. Hned má ráda to. Hezky namalovaná, hezký úsměv, vlasy upravené celý. Rovná se jako módní doplněk. Ano. A roztomilec? Ukončete to. Celá je hezky upravená. Tak, příští týden se v pátek můžete těšit na další dávku Hejtrbej. Můžete se těšit na dalšího hosta, ale všechno ostatní je zatím tajné. Děkujeme, že jste nás sledovali.